Totálně jsem byla překvapená. Vůbec ne. Jaký to je být na televizi, jaký je to stres a jak pak po té show jako ty endorfiny z toho těla prostě může dostat a jinak prostě jak je to být hvězdou televizní, když prostě každý člověka pozná na ulici a jak je to víceméně mít takovouhle zajímavou show. Ne? Jsem zvědavá. Já vám přeju příjemný večer, jak se vidíte. Děkuji. Díky.